V lidském životě existují příležitosti, které si nemůžete nechat ujít. Já například právě odcházím z pracovní schůzky z Pražského hradu, ale to není to téma. Já bych vás chtěl pozvat na 20. září do Českých Budějovic na konferenci Bizon. Bude tam přednášet můj kolega Adam, který vás naučí, jak velmi rychle dokážete vybudovat vztah a jak velmi rychle dokážete s někým navázat kontakt tak, abyste mohli uzavřít tu nejlepší možnou dohodu. Adam je prostě třída, zbožňují naši přátelé s firem jako Shell nebo Bosch a myslím si, že když si poslechnete jeho vyjednávací tipy a jeho zkušenosti z těch nejtěžších vyjednávání, tak se dozvíte spoustu věcí, které vám zlepší váš život. Já tam bohužel tentokrát s vámi být nemůžu a právě proto posílám někoho mnohem lepšího. A to je právě Adam. Těšíme se na vás a přijďte do Českých Budějovic. Já se tam na vás budu 20. září v Českých Budějovicích těšit, no a do té doby mi nevyjednávejte blbě. Tak čau.